Nevím, jestli jsou paní učitelky šťastné, pokud si rodiče rozebírají část dětí rovnou z pódia. Za prvé tím děti asi třeba nedostanou čokoládku, pro kterou si teď za vystoupení půjdou, a za druhý se paní učitelky nedopočítají svých chovanců, tak pochválit je můžete potom. Nechte je odejít spořádaně, společně. Jsou tady ty školky opravdu dvě, kapitána Jaroše Podlesí a Mlče Zeše Komenského, takže to jsem poznal správně. Školky kapitána Jaroše a mateřská školka při Zeše Komenského. A teď by měli přijít, pokud se přes vás nějak na pódium dostanou, děti z DDM,
kuřím, s tanečním pořadem, hip-hop pro všechny svátky. Close up before the window of opportunity close up. I came, I saw, I got it, I'm bald. I came, I saw, I got it, I'm bald. Y'all just to get them, so I got them all. You know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow. Tomu, když projevíte trošku pochopení pro své umělce, tak se dostanou na pódium a budou vám moct vystoupit. Já už vidím, že tady jde spousta trpaslíků, jsem tam nějaká sněhurka, tak je pusťte na pódium. Opravdu, jinak to nejde, než že je tam pustíte. Já vím, že je to pro vás překvapivé, ale pozitivní nálada, která zde panuje, vytvořila vyšší tlak a ten rozfoukal ty mlhy a máme sluníčko, takže je to výborné, docela teplo, dětem se bude hezky vystupovat. Připomínám, že toto je druhý blok mateřských školek, který zahajuje mateřská školka na ulici Brněnské s pořadem, nebo druhý blok je s pořadem Mrazík cení zoubky. Tak. Děti budou taky cenit zoubky, budou se usmívat.